příjemný sváteční podvečer odsud ze sportovní haly BIOS v Kladně, kde budeme sledovat souboj 9. kola první ligy. Pokus o rychlou rozdávku, no a pozor, tady je úvodní trefa. 3 minuty a 34 vteřin po začátku zápasu, hodně překvapivá sehrávka. Ullmann, no a je tady vyrovnání. Filip Ullmann si krásně narovnal balonek na forehand. 20 letech stále opravdu hodně talentovaný hráč. No a teď tady přichází trefa, konečně se kanoníři dočkali. Barabáš. A je to gól! Další ofenzivní akce, no a je tady trefa, zase na 3-2. Anderson, no a teď už se Teslík dočkává, zvyšuje na 4-2. Faur roztahoval hru na pravé křídlo na Stuje, no a tady je Dušan Přívara, no a to je ranař z povolání a zvyšuje v čase 21-21. Na rozdíl příbranek Teslík vždycky hledal ještě z Kůrovce, no a tohle byla opravdu fantastická kombinace. A Pavel Barabáš, všichni tři borci mají po 5 bodech, no ale teď je jim to k ničemu. Konec za hrubost byl vyloučený Patrik Hegar, no ale tohle dokázali potrestat kladenští opravdu hodně rychle. Přívara stále ještě pokračuje, přesilovka, no ale teď se tedy prosazuje Sebastian Anderson, no a je tady hat-trick. Pokus o rychlou akci, a nakonec je to gól, takže Rožnov se dočkává, využívá přesilovku, pa konstrukce, tak zrovna na tuto branku si Zdeněk Raška vůbec nemůže stěžovat, no ale teď už je tady trefa, no a zase se prosazuje Dušan Přívara. Dušan Přívara, tohle je pro už 32-letého obránce velká příležitost, ale nakonec nabil Ondřej Rýbauerovi. Libor Ševeček s číslem 88 odsedí ten trest, ale teď je tady gól, který dává Filip Ullmann. Minuta a půl do konce tohoto zápasu. Kladno už opravdu hraje jenom to, aby přidal ten 13. gól, a to se také děje Vojtěch Teslík. Ten zápas právě teď končí výsledkem 13-3. Kladenští tedy v poklidu vyhráli, stáhli manko na své soupeře na čele tabulky.